cítím, že zaklepu. Prázdninová hospoda na kolečkách letos poprvé v Náchodě a tím prvním, kdo vystoupil, byl Jakub Smolík. Je tady. Jakube, jak se ti líbilo? Já jsem unešený, protože po dlouhé době jsme tady hráli, nebo jsem hrál, tady vystupoval, takže já jsem šťastný. Skvělý, lidi byli bezvadný, počasí vyšlo, to si byl taky dobrý. My jsme se už všichni těšili, protože to, že zase se vyjede mezi lidi, že jsou akce velmi osvěžující pro lidi a pro umělce, kteří to potřebujou. Já to potřebuju, já jsem už začínal být nenervózní, ale už jsem byl docela takovej i doma, naštvaný, protože jsem neviděl tak vážně takový to světlo do budoucna. Bylo vidět i na těch lidech, že byli vyhladovělí doslova. Byli, bylo to vidět a já jsem hrozně moc rád, že přišli se zaspívat moje písničky a to je pro mě prostě ta největší odměna. Děkuju. Bylo to bezvadné. Zdravím vás všechny posluchače, i tebe, konečně tě po roce a půl vidím a já myslím, že jsme si to užili, ne? Bylo to krásný přijetí v Náchodě, báječný a musím se ti zeptat, co jsi na to říkal, zase po roce nebo po celém roce akce s Blaníkem. No musím se přiznat, že jsem byl v sedmém nebi, fantastický publikum, těším se na další akci, protože s Blaníkem budu vystupovat celý léto. A děkuju, že přišli lidi, děkuju, že ty jsi mě skvěle uvedl, že ty, jak vždycky řekneš, David Dale, tak prostě to zní a má to koule a ty máš taky koule. Bylo znát, že znají moje písně a díky komu, díky rádiu Blaník, takže já jsem opravdu šťastný, že Blaník hraje hezky česky a že jsem tady s váma. To asi nebude žádné tajemství, když řekneme, že se v prázdninové hospodě na kolečkách s Davidem Dalem nevidíme naposledy. Definitivně ne, těším se na vás v Jílovém u Prahy, v Písku a v mnoho dalších městech České republiky. Tak pa. Čau. Prázdninová hospoda na kolečkách. Rádio Blaník.